Takže zítra se těšte na silvestrovský speciál, budeme tam odpalovat Dum Bum Nano. Máme různý typ petardy, ještě Dum Bum Nano. Tady 2 balení Dum Bum Nano. Pak tady máme jednoho pirátka od Tary. Tady máme 50 ranový kobereček. Screama jednoho. Double piráty. Jednoho vulkána. Tady fontánku. Pak tady máme 2x Thunder Flower. Single shoty. A já vám to tady poskládám. Takže takhle to tady mám poskládaný a toto teda zítra budeme odpalovat. Tady ještě ty double. Ještě k tomu zítra přibydou římanky a jeden kompakt křišťálový sen a římanky od Pyroka. Takže double piráti, vulkán, Thunder Flower, fontánky, 2x Dum Bum Nano, koberčík, jeden Scream, jeden pirát od Tary a z další zbylý ty Nana, nebo tady mezi tím jsou i nějaký mikra, no a pak ještě přijdou teda ty 3 římanky od Pyroka a ještě ten kompakt od Penny, křišťálový sen a tady k tomu máme tento zapik. Ukážu, jak funguje. Tryskáč. Takže teď to je moje výbava na zítřek. A určitě vám natočím silvestrovský speciál.